vám dneska rád představil náš projekt, na kterým jsme pracovali teda tento semestr. Jmenuje se to AgroChange. Výhodou té aplikace je, že ve chvíli, kdy člověk má nějakou vlastní zahrádku nebo je nějakým menším zemědělcem, stává se poměrně často, že určitého druhu zeleniny nebo ovoce, případně třeba má více vajíček, než předpokládal od slepic, nastane situace, kdy prostě neví, co s těmi přebytečnými produkty dělat. Zároveň však může existovat poměrně nedaleko někdo, komu by se ten daný produkt hodil s tím, že zase mu může přebývat něco jiného. Aplikaci, který je prototyp, na které jsme pracovali celý semestr. My pro vás máme řešení, kterým je naše aplikace, která sice ještě nevznikla, ale věříme, že by se možná mohla ujmout. Je to aplikace, která jejímž úkolem je připomínat lidem, že se mají napít, najíst, čít, zasportovat. A to tak, že si mohou vytvořit vlastní plány, kde si vše mohou navolit a podobou se orientovat. Světlo světa spatřila aplikace o Schedule, na které jsme začali pracovat. Tato aplikace dává dohromady několik objektů nebo několik takových důležitých směrů, které byly různě roztříštěny. Jedná se o studentský rozvrh, to-do listy, dokumenty a projekty, které jsme potřebovali nosit neustále při sobě. Potřebovali jsme takovou osobní asistentku, která by byla neustále po ruce a chtěli jsme, aby to bylo všechno na jednom místě. Zainvestovali 400 tisíc dohromady. Jo. 100 tisíc si nechali na Vánoce, bohužel. A vítězem se stává O-Schedule, nebo jak to je. 360 tisíc získali od investorů. Já musím, aby sem kam přišli. Mám tu malé ohodnocení. Ananas a luxusní šampaňské. Takže gratuluji ananas, gratuluji kipivačka, tohle, gratuluji. Tak jo, a já bych chtěla poděkovat Tomovi za HCIčko, bylo to skvělý předmět a díky tomu tato aplikace vzniká. A super. Teď je to ananas. Děkuji.